Ahoj všichni, vítejte na našem kanále, moje jméno je Lukáš a dneska spolu zavítáme do světa zimních rukavic. Jdeme na to. Však to znáte, čas od času vydáme takovou rubriku, kde se snažíme poradit vám, jakým způsobem si vybrat třeba zimní boty, zimní bundu, sluneční brýle a podobné věci. Dneska tedy zimní rukavice. Základní otázka, proč bych měl mít dobrý zimní rukavice? Zimní rukavice jsou jedním z těch částí oblečení, na který lidi často a rádi zapomínají, podobně jako na dobrý kalhoty a dobrý ponožky, protože proč bych měl mít dobrý ponožky, když mám dobrý boty? Proč bych měl mít dobrý kalhoty, když mi vlastně zima není? A proč bych měl mít dobrý rukavice, když vlastně ty rukavice venku skoro nebo ty ruce skoro venku nepoužívám a můžu je strčit takhle do kapsy? To je taková dost velká základní chyba, kterou dělá spoustu lidí a věřte mi, že ty ruce jsou vlastně základní nástroj, který máme, základní nástroj, který používáme asi nejčastěji, když tady teďka mluvím na video, tak stejně tady furt nějakým způsobem znakuju, takže možná kdybyste vypli zvuk, tak mi budete rozumět i tak. Nicméně je potřeba mít rukavice, je potřeba ty ruce chránit, protože neradi bychom o ten svůj základní nástroj přišli. Dneska se tedy budeme bavit o tom, jakým způsobem vybrat ty rukavice, jakým způsobem, na co se zaměřit, co by mělo být důležitý pro jakou skupinu a podobné věci. Nicméně úplně na začátku, podobně jako u všech ostatních typů oblečení, si potřebujeme říct, na co budu ty rukavice potřebovat. Hledám rukavice, které budu nosit každý den do práce. V tom případě to můžou být nějaký úplně základní rukavice, které vlastně nemusí být ani úplně tak nabušený. Nebo hledám rukavice na práci, někde třeba se dřevem nebo chození po lese, nějaký bushcraft a podobné věci. A nebo třeba na chození někde s nějakým kočárem nebo nějaký zimní bitky a potřebuji něco trošičku lepšího. To je samozřejmě základní otázka, kterou si musím zodpovědět, aby byl schopný dobře ty rukavice vybrat, protože v okamžiku, kdy to vyberu špatně, v okamžiku, kdy to podcením, tak může dojít k nějakým závažnějším problémům. Samozřejmě nechci tady malovat čerta na zeď, ale v okamžiku, kdy půjdu někde ven, například mě zastihne nějaká smršť, nějaká bouře, něco podobného, tak ty rukavice budou trpět, nebo ty ruce bez těch rukavic budou trpět. Můžou zatuhnout, nedají se používat, nemůžu je furt třeba někde hřát, protože potřebuju třeba s těma rukama něco dělat. No a v tom okamžiku pak může dojít třeba k nějakým omrzlinám a samozřejmě k nějakým částečným ztrátám konečků, prstů, celých článků a tak dále. Ale to už je dost extrémní způsob a radím každému vždycky si dobře zvolit tu svoji situaci, spíš toho mít víc, než potom litovat, protože jak říká správný švédský přísloví, který osobně rád používám, neexistuje špatný počasí, existuje jenom špatný výběr oblečení, vybavení, výstroje, čehokoliv takového. Základní rozdělení rukavic podle mě, neříkám, že to tak musí každý vnímat, nicméně jak já vnímám ty rukavice. Vnímám celkem 3 verze, vnímám nějaký lehký, nějaký střední, nějaký těžký, tedy nějaký light, medium a heavy. Lehké rukavice jsou za mě například tyhle Black Diamondy, pěkný, udělaný z takového strčového materiálu, víceméně nejsou udělaný na to, abych je tahal někde v zimě, když budu někde líst, protože to nezvládnou, ale na standardní denní nošení a opravdu jednoduchý, jenom na tažení jsou naprosto ideální, takže za mě super. Potom jsou takové střední rukavice, které například už bych si vybral na nějaký outdoor, tam od nich očekávám to, že budou lehce nebo středně zateplený, budou už mít nějaký izolační materiál, budou nějakým způsobem odolný třeba vůči vodě, vůči větru a vůči podobným věcem. No a poslední, taková ta největší, nejtěžší, tak to jsou těžké rukavice. To jsou rukavice, které já osobně si vyberu, když půjdu například nějakou vysokohorskou turistiku, když bych se zbláznil třeba nějakého vrcholového horolezení a chtěl bych zdolávat Mont Blanc a podobné věci, tak tam samozřejmě už potřebujete pořádný hutný rukavice, které budou odolný vůči větru, odolný vůči vodě, budou pořádně zateplený a budou nabízet spoustu dalších věcí, budou dlouhý a tak dále a tak dále. To je tady takový základní rozdělení za mě. Co budete řešit ohledně rukavic? Co jsou takový ty důležitý body? Je určitě konstrukce, určitě materiál a určitě nějaká odolnost. První, konstrukce. Základní rozdělení rukavic v tomhle smyslu, co do konstrukce, jsou prstové rukavice a palčáky. Palčáky určitě znáte, nicméně teď se může nabízet otázka, proč vlastně já ty palčáky tolik jakoby už nevnímám na té veřejnosti. Ono, možná je můžete vidět nějaký lifestyleový rukavice, kdy budou holky venku nosit na staromáku palčáky, protože jim je zima a protože nabízí lepší izolaci těch rukou. Ono jde o to,
že standardní prstové rukavice, které jsou ve většině případů vidět někde na veřejnosti, tak nabízí dobrou jemnou motoriku, nebo relativně dobrou jemnou motoriku. Můžu si v nich v pohodě zapínat zip, můžu v nich ovládat svůj dotykový telefon, zavážu si v nich tkaničky, zapnu si přeskáče, cokoliv takového. Zkrátka, tady je ta výhoda té mobility. Na druhou stranu palčáky jsou vlastně konstruovaný tak, že máte jednu hlavní kapsu na 4 prsty a pak palec zvlášť. A tam jde o to, že ty 4 prsty se dokážou mezi sebou mnohem líp sdílet teplo, což je důležitý, protože když pak půjdete někde na nějaký vrcholek, zkrátka už bude velká zima a vy ty rukavice nebo ty ruce nepoužíváte, takže oni negenerují to teplo tolik, tak vám může být začít v tom zima a pak to může být velký problém a můžou právě docházet k nějakým omrzlinám a takovým věcem. Takže vždycky je důležité na to tím způsobem myslet. Takže prstové rukavice, větší mobilita, palčáky, větší komfort, co se týče té izolace a co se týče toho tepla. To samozřejmě neznamená, že ty prstové rukavice jsou vždycky horší. Ono se to dá stimulovat pomocí navýšení té izolace, ale stejně vždycky, když půjdete někde na nějaký vrcholky a budete se opravdu zabývat takovou tu vrcholovou, nechci říct turistikou, a spíš tím vrcholovým horolezením, tak vždycky nejspíš budete mít palčáky, protože to je lepší. Pak samozřejmě existují určitý hybridní druhy. Máte například rukavici, kde máte volný ukazovák, palec a pak máte 3 prsty dohromady. To jsou takový humří rukavice, říká se jim lobster style, vlastně humří styl, a ty jsou dobrý, že máte vlastně zachovaný tyhle protistojný palce, takže můžete ovládat, něco dělat s tím, ale máte stále tyhle 3 prsty v teple. No a pak jsou rukavice, které například nabízí různý takový hybridní formy, to znamená, že já mám třeba palčák, odepnu si ten vršek, připnu si ho vzadu a pod tím mám standardní prstovku, která je samozřejmě lehčí. To mě přivádí ještě k jedné věci. Já úplně bez problému můžu třeba ty rukavice kombinovat. Takže já můžu mít nějaký základní úplně lehonký rukavice a pak si můžu vzít velkou těžkou rukavici a nakombinovat to dohromady. Díky tomu se mi navýší samozřejmě ten teplotní komfort a díky tomu já budu schopný třeba s tím trošičku líp fungovat. Co do konstrukce těch rukavic, tak si ještě musím dát pozor na jednu věc, a to je délka rukavic. Totiž rukavice budou nějakým způsobem dlouhý, co se týče vlastně té zápěstní části. Takže tady je vidět, že jsou krátký, to jsou takový fast fity, rychle navleču, no ale potom tady jsou například i rukavice, které mají trošičku delší tu část. A to zase je o tom, na co to chci. Když to budou rukavice na denní nošení, nepotřebuju úplně dlouhé rukavice, ale v okamžiku, kdy to tahám nějaký outdoor a potřebuju, aby to bylo celý zateplený a potřebuji, aby to fungovalo dobře dohromady, tak hledám třeba rukavice, které budou dlouhé, jelikož je můžu přetáhnout, přesto přetáhnout bundu, anebo je přetáhnout přes bundu a budou dobře fungovat. Dalším bodem, který mě bude zajímat u rukavic, podobně jako u všech ostatních věcí, u všech ostatních částí oblečení, je samozřejmě konstrukce co do materiálu. Takže materiály. Tady se setkávám opět přírodní versus syntetika. Svrchní materiály, izolační materiály, podšívky. Vždycky se budu rozhodovat, jestli to bude něco přírodnějšího, jestli to bude peří, jestli to bude merino, jestli to bude vlna, anebo samozřejmě něco syntetického. Takže jestli to bude polyester, nějaký dutý vlákna, podobné věci, musím si najít ten průsečík toho, co mi vyhovuje, protože dutý vlákna, třeba ta syntetika je samozřejmě levnější, ale oproti tomu třeba to peří dokáže líp izolovat při menším objemu, ale zároveň je třeba náchylnější na nějaký vnější vlivy a nedokáže izolovat, když je potom mokrý nebo navlhlý, což může být problém. Takže pojďme se podívat tedy vrchní materiály. Můžeme se tady bavit třeba o kůži. Kůže je dobrý vrchní materiál. Mám tady například tyhle range od Heliconu, což jsou velmi dobré rukavice třeba na nějakou práci v lese nebo nějaký bushcraft, zároveň vypadají moc pěkně. Kůže je vždycky hrozně vděčný materiál a kůži budeme často potkávat potom na té vnitřní straně, na té dlani, protože sem se dává třeba kozí kůže. Kozí kůže je super v tom, že je odolná, ale zároveň je jemná, takže vy tam vlastně máte ten dotek, ten kontakt s tím materiálem a líp se vám s ním funguje, což je super, ale můžete tady mít samozřejmě jenom nějaký syntetický materiál, to potom záleží, k čemu ty rukavice budou sloužit. Vrchní materiál, co se týče tohle z toho vršku, jak říkám, může být kůže, anebo nějaký umělý vlákno, může to být nějaký vlákno na bázi třeba polyesteru nebo nylonu nebo nějakého polyamidu a podobných věcí. To potom už záleží zase na tom výběru té rukavice a je to o tom, co od té rukavice chci, ale většina těch rukavic bude už dneska vyrobená právě z těch umělých vláken, ať už to jsou vrcholové rukavice, ať už to jsou nějaký standardní třeba Mechanixy nebo tak. Zkrátka ty vlákna jsou dostupnější, jsou levnější a tak se víc používají. Izolačně je to potom úplně stejný. Mám tady buď to třeba nějaký G-Loft, Primaloft a podobné materiály, tedy dutý vlákna nebo umělý vlákna, který dokážou izolovat, který jsou navlhlí a tak dál. A nebo tady mám třeba vlnu, mám tady peří, mám tady merino a podobné věci. To jsou zase čistý přírodní vlákna, které jsou dražší, ale zpravidla mnohem výkonnější, třeba co do té izolace a taky třeba dokážou líp zvládat potom
potom tu vnitřní vlhkost, protože vy se samozřejmě budete potit i uvnitř těch rukavic, potřebujete, aby ten pot se dostával navenek a třeba když máte udělanou počívku z merina, tak míň dochází k tomu pocitu té vlhkosti uvnitř, protože to merino dokáže maličko absorbovat tu vlhkost, ale zároveň se furt zdá suchý, což je jeho velká výhoda. Další věcí, kterou budete rozhodně řešit, je odolnost vůči počasí. Určitě se budete rozhodovat, jestli potřebujete rukavice s membránou, s Gore-Texem, aby byly odolný vůči vodě a samozřejmě i vůči dešti, protože to je velmi důležité. V okamžiku, kdy někde jenom jdu do práce, tak úplně nepotřebuju rukavice s goráčem. V okamžiku, kdy pak někde lezu, funguju a potřebuju se někde chytat a tak dál, funguju s lanem, který můžu být od sněhu, tak ten Gore-Tex se určitě hodí. Takže tady je potřeba si i promyslet tyhle věci, abych věděl, co do toho vlastně chci investovat a co se mi vrátí zpátky. Protože rukavice s Gore-Texem budou 100% dražší než rukavice bez něj, ale nabídnou zase úplně jinou službu, takže je potřeba na to myslet. No a v poslední řadě dávejte si pozor na velikosti. Velikosti rukavic jsou strašně důležitý. Můžu úplně v pohodě demonstrovat v okamžiku, kdy si vezmu velkou rukavici a proti tomu třeba malou rukavici, to jsou MK, já mám normálně LK, to jsou MK, to jsou XL. V okamžiku, kdy si vezmu malou rukavici, tak do toho nacpu tu ruku tím způsobem, že si vlastně uvnitř všechnu tu izolaci zmáčknu, to znamená, že se do ní nedostává vzduch, to znamená, že neizoluje. Zároveň ta hybnost je naprosto špatná a zároveň se jim bude odhalovat tady nahoře zápěstí a je to vlastně úplně na prd. A ty rukavice sice mám, můžu je nosit, ale nejspíš ten pohyb v nich a jakýkoliv fungování bude velice nekomfortní. Oproti tomu velká rukavice, což je třeba ta duchna, šíleně velký, tak potom vlastně třeba ten malíček v tom je tak nějak napůl, takže se mi to celý ohýbá, nemám v tom dost prostoru, jsou takový velký nabitý, nebudu v tom mít tu možnost toho komfortního gripu, nebudu zkrátka v tom mít tu mobilitu a takovéhle věci, takže to je zase na prd. Ideální rukavice poznám tak, že když si je navleču, tak jsou mi čistě komfortní. Nikde mě netáhnou, krásně fungujou, nemám v nich žádný problém. Zároveň, když napnu prst, tak tady bych měl mít třeba nějaký 3, možná i 4 mm místa. Díky tomu zase dokáže ta izolace normálně napnout a přijmout ten vzduch, který to potom zaizoluje. Další věc, co je důležitá, když udělám pěst, tak mě to nikde nepne, když ohýbám tu ruku, nikde necítím žádný odpor, zkrátka je mi v těch rukavicích komfortně. To je velmi důležitý, jak u bot, jak u bund, tak i u těch rukavic. No a posledním bodem, co tady zpravidla vždycky takhle uvádím, tak jsou samozřejmě nějaké vychytávky. Co ty rukavice by měly mít, s čím by měly disponovat, abych byl s nima spokojený. Co je super, tak je samozřejmě nějaká kompatibilita s touchscreenem, s vaším telefonem, ať můžete zvedat telefony, rychle odepsat nebo něco na tom udělat. To je za mě velmi důležitý. Pochopitelně je důležitý, aby ty rukavice měly různé takovýhle háčky a přesky a karabinky, ať to můžete někam pověsit, dát si je k sobě do páru, abyste nikde nestratili, to je taky určitě důležitý. Určitě je důležitý stahování tady také nahoře v oblasti toho zápěstí, protože tím si je zafixujete a tím to bude na té ruce držet líp. To si myslím, že určitě by měly mít každý rukavice a pochopitelně to je třeba i nějaká nahoře vrchní kapsička, kam si můžete dát takový ten polštářek, který vás bude hřát. To je naprosto super, když pak někde jdete, je tam opravdu velká zima a vy někde standardně budete vykonávat úplně normální pohyb, který neoplývá úplně nějakou výhřevností a nebudete s těma rukama nic dělat, tak samozřejmě pak se může stát, že ty ruce se začnou odkrvovat, ta teplá krev se vám stahuje k tělu, stahuje se vám k srdci, aby zkrátka ty základní životní funkce byly zachované, protože to tělo si říká, že tolik nepotřebujete, tak je super, když tam máte zkrátka nějaký ten polštářek, který vám bude hřát. Pochopitelně dělají se i vyhřívané rukavice, ty samozřejmě jsou astronomicky posazené někde trošku jinak a nejsou proto standardní využití, ale i takový se dají dneska pořídit. Co je taky super na těch rukavicích, tak když mají vlastně takovou palcovou hranu, která je jemná, protože vy pak někde jdete, namrzá vám všechno, máte třeba brejle, potřebujete utřít, no a v okamžiku, kdy to budete dělat nějakým materiálem, který není úplně příjemný nebo kůží, tak to nikdy neuděláte. Takže tady na ty palcové hrany se často dávají materiály, které vlastně jsou příjemné na kůži, takže já se s tím můžu utřít nos, můžu s tím utřít pusu, vousy, cokoliv, abych tu vlhkost dostal pryč, ale zároveň, abych se to nepodrásal. Nebo stejně tak i brýle, takže to je taková poslední vychytávka, kterou jsem vám tady chtěl říct. No, co se týče nějakého zařazení, samozřejmě to, co vám bude říkat nějaký člověk na YouTube před kamerou, vždycky nemusí platit pro vás. Na to si dávejte pozor, takže v okamžiku, kdy já vám tady začnu radit, co si vždycky máte nějakým způsobem koupit, nosit a tak dál, neberte to jako dogma, berte to jako dobrou radu.
Berte to jako věci, které vám můžou pomoct v tom výběru a určitě si musíte vyzkoušet, jestli to platí i pro vás. Protože já jsem třeba člověk, který mu jen tak zima není, zima na ruce mi nebejvá, takže mě na běžný nošení někde takhle přes den stačí úplně jemný, krásný, jemně zateplný rukavice. Ale mám kamaráda a ten je zase furt zmrzlej, takže ten potřebuje silnější rukavice. A vždycky je potřeba si uvědomit, co nejvíc vyhovuje vám a vzít si z těch informací, z toho videa, jenom to, co budete potřebovat, to, co vlastně pro vás bude fungovat. To je vždycky důležitý. No a nicméně, pojďme se tedy podívat na nějaký základní rozřazení. Pro mě, jak já to vidím, jak já to vnímám a vám, jakoby, co bych vám chtěl třeba poradit. Za prvý, rukavice na standardní nošení, nějaký denní nošení. Nemusím do nich investovat nutně tisíce, není to potřeba, ani nemusí být nějak šíleně moc zateplený, teda záleží, jestli jdete z baráku do auta, z auta 100 metrů do kanceláře, nebo jestli čekáte 3 hodiny někde na nějaký vlak nebo něco takového, který může mít zpoždění kvůli nějaký kalamitě. To samozřejmě je důležité si taky rozmyslet, to je právě to, co tady říkám, ale pro mě jsou základní denní rukavice, třeba tyhle jsou malý, takže když je vrznu do bundy, tak mi nebudu dělat velký břicho, který už je taky velký, ale zároveň jsou rozumně zateplený, mají rozumný materiál, což je v tomhle případě takový elastický fleece, takový power stretch a zároveň mají vlastně hovězí kůži nebo kozí kůži a jsou udělaný moc pěkně, takže mi vyhovují a fungují právě s touchscreenem. To jsou pro mě takové ty důležité věci pro to každodenní nošení. V okamžiku, kdy se budu chtít vydat někde na nějakou turistiku ven, tak už budu hledat rukavice, které budou trošku víc zaizolovaný, budou mít aspoň nějakých pár gramů nějakého izolačního materiálu, budou dobře fungovat, zároveň už od nich budu chtít, aby byly odolný vůči vodě, vůči nějakému větru, aby neprofoukly a aby nepromokly. Když pak budu něco šát, někde půjdu skrz les, třeba něco podobného, tak je to pro mě hodně důležitý a budu chtít, aby byly trošku delší. V okamžiku, kdy budu hledat nějaký pracovní rukavice třeba do lesa, tak za mě určitě celokožná rukavice, ta kůže dobře funguje, dá se svým způsobem naimpregnovat a zároveň zkrátka mi to k tomu tak nějak sedí. Určitě budu chtít, aby byly trošku víc zaizolovaný, ale potřebuju v nich nějaký grip a potřebuju, aby mi ty ruce chránily. Takže tady ta hovězí kůže je samozřejmě zvolená velmi dobře. Další takovou skupinou jsou nějaký taktický rukavice, něco, co budu používat ven na střelbu a tak dále. Je super, když ty rukavice třeba mají možnost si odepnout ten ukazovák, abych měl pěkný jakoby dotyk na tu spoušť, což je jako super věc, je to super výhoda, taková super vlastnost těch rukavic, ale není to za mě úplně nutný. Já používám hodně Mechanixy jako rukavice mi vyhovují, jsem s nimi spokojený, ale samozřejmě zase každému vyhovuje něco trošku jiného, takže je potřeba si v tom něco najít. A ty rukavice od Mechanixu za mě mají spoustu výhod a jednou z nich je samozřejmě nízká cena vůči dobrýmu výkonu, vůči dobré kvalitě, což je za mě vždycky důležitý. No a poslední takovou věcí jsou samozřejmě nějaký vysokohorské rukavice na vysokohorskou turistiku, na nějaký to vrcholový horolezení a takovéhle věci. To za mě budou palčáky, jo, samozřejmě to jsem neříkal, ale všechny tady ty 4 skupiny za mě úplně bohatě stačí prstové rukavice. Nepotřebuji tolik mít palčáky, ale tady v této skupině už na ty palčáky je potřeba se zaměřit, protože potřebujete, aby vám ty ruce držely pěkně v teple a samozřejmě, když se budou dát odklopit, nebo když pod tím budete mít ještě normální rukavici a přesto ty palčáky, jasně, proč ne, ale tady už to budou palčáky. Určitě odolnost vůči větru, určitě odolnost vůči dešti, určitě do toho budete investovat spoustu peněz, takové rukavice stojí 4, 5, 6 tisíc korun a zároveň je potřeba, aby byly dobře izolovaný, takže tady buď to peří nebo umělý vlákna, to už je potom na vás. Já osobně bych spíš zvolil umělý vlákna, protože ačkoliv jsou trošku třeba větší, tak dokážou izolovat, když jsou navlhlí a samozřejmě, jak se vám třeba ruce potějí, dostává se do toho nějaký sníh a tak dále, tak navlhlí být můžou. Takže za mě tady jsou třeba umělý vlákna asi o poznání lepší, ale to zase je o nějakým tom osobním názoru. Přátelé, tady z těch pár jednotek minut, možná i nějaký 1 až 2 desítky minut, jsme si tady povídali o rukavicích. Já vám dolů hodím nějaký svoje tipy, takže tady pod tímhle s tím videem v tom popisku najdete nějaký odkazy na nějaké rukavice, které třeba používám já. Nahoře fíčku budou třeba nějaký další videa, jak vybrat třeba spacák a tak dále, takže se můžete klidně podívat. No a to bude za mě asi všechno. Rozhodně doporučuji vybrat si dobrý rukavice. Ruce máme jenom jedny, stejně jako každou část svého těla a byla by škoda nějakým způsobem znehodnocovat. Díky moc, mějte se krásně, držte se tam venku, užijte si zimu a někdy příště. Ahoj.